Milé děti, kluci a holky, zase vás všechny pěkně vítám. Doufám, že se vám daří dobře. Naposledy jsme si vyprávěli o zajímavém svědci a byl to svatý Medard, dobrák od kosti, jak jsme si říkali, a člověk, který měl velké srdce. A díky tomu se obraceli k Bohu i velcí hříšníci a v našich případech to byli zlodějové. Váš úkol byl tentokrát pátrací. Měli jste zjistit v Bibli, jak se jmenoval muž, který stavěl archu. Ale aby to nebylo moc jednoduché, měli jste zjistit jména jeho tří synů. Čili bylo potřeba napsat nebo poslat čtyři jména. Kdo zjistil, že muž se jmenoval Noé? A synové Šem, Cham a Jafet. Někdy Sem, Cham a Jafet, oboje správně. Tak tento zjistil správně. Moc děkujeme všem šikovným kamarádům, kteří si dali práci s hledáním v Biblii. Byli jste skvělí a děkujeme všem za správné odpovědi. Dnes se podíváme za velice zajímavým svědcem. Svátek má 13. června. Je to světec, který patří k těm nejznámějším a nejpopulárnějším svědcům na celém světě. A není to nikdo jiný než svatý Antonín. Už tenkrát se říkávalo, chceš vidět zázraky, tak běž za svatým Antonínem. Byl to velký boží muž a byl to muž zázraků. Narodil se v Lisabonu, to je v Portugalsku, koncem 12. století. Potom vstoupil k františkánům. Znázorňuje se proto nejčastěji ve františkánském hábitu. Někdy má v ruce malého Ježíška, někdy drží v ruce lilii, někdy má u sebe rybičky, a někdy dokonce oslíka. Co má svatý Antonín společného s rybičkama? A co třeba s oslíkem? Chcete to vědět? Tak dneska vám to povíme. Jsou to příběhy hodně zajímavé. A dneska necháme samotná zvířátka, aby nám povyprávěla, jaké zázraky prožili se svatým Antonínem. Nejdříve nám svůj příběh povypráví malý vrabčák, potom rybičky a nakonec necháme oslíka, aby nám povyprávěl, co zajímavého se mu stalo se svatým Antonínem. Který jsem zažil s Antonínem, jsem zažil, když on byl ještě malým chlapcem. Rodina měla velkou usedlost. Bylo léto a na poli bylo plno obilí. To jsme my vrabčáci měli velikou radost. Nalétali jsme na pole a zobali čerstvá zrnička. A jednoho dne na pole přišel tatínek s malým Toníkem. A tatínek dal Toníkovi za úkol, aby nás plašil, aby se zachránilo co nejvíce obilí. Tatínek potom odešel, aby sehnal nějakého dospělého hlídače. A chlapec zůstal na poli sám. Běhal sem a tam a plašil nás. Ale malý chlapec se chtěl modlit v nedalekém kostelíku. Chlapec byl totiž moc zbožný. Ale jak to udělat, aby se tatínek nezlobil? Toník udělal zvláštní věc. Zavolal na nás, abychom šli za ním. A víte, co se stalo? My jsme ho poslechli. Nějaká zvláštní síla nás přinutila,
abychom šli za chlapcem. Ten nás vedl do jejich usedlosti, aby nás tam zavřel do jedné místnosti. A šel se modlit do kostelíka. Po nějaké době přišel tatínek a hledal chlapce. Chlapec nikde. My vrabčáci taky nikde. Ale tatínkovi bylo jasné, kde Toníka najde. Spěchal do kostelíka, kde chlapce našel, jak se modlí. Chlapec tatínkovi všechno vysvětlil. A oba potom šli do usedlosti, aby nás pustili na svobodu. Nikdy jsem nic takového nezažil. Dodnes nerozumím tomu, jak to, že jsme Toníka poslechli, šli za ním a nechali se zavřít. Pro nás vrabčáky to byl prostě zázrak. Všimali. Chodili kolem, někteří měli moc naspěch, další se Antonínovi posmívali. A tak Antonín se obrátil k moři a víte, co udělal? Začal kázat nám, začal kázat rybám. Už jste to slyšeli, aby někdo kázal rybám. Rybičky, pojďte poslouchat Boží slovo. Když lidé pohrdají Božím slovem, volal na nás Antonín. A víte, co se stalo? Všechny jsme vystrčili hlavy z vody a poslouchali jsme jeho kázání. Antonín kázal o potopě, o tom, jak se zachránili ryby, o Jonášovi, o velrybě. A říkal nám, abychom za všechno Pána Boha chválili. Takové kázání jsem ještě nikdy neslyšela. A lidé, kteří chodili kolem, si všimli, že my rybičky nasloucháme kázání Antonína. Lidé se začali stydět, posadili se a poslouchali. A Antonín už měl kolem sebe plno posluchačů. Jedné sásky. Můj pán nevěřil, že Pán Ježíš je přítomný v Eucharistii, tedy v nejsvětější svátosti. A jednou se potkal se svatým Antonínem, kterému řekl, že uvěří pouze tehdy, když uvidí nějaký veliký zázrak. A tak slovo dalo slovo a oba se vsadili. Antonín tvrdil mému pánovi, že já oslík vím, že Pán Ježíš je přítomný ve svatém přijímání v Eucharistii a že dokonce před Ježíšem pokleknu. To mojho pána skutečně rozesmálo. 3 dny mě nechal hladovět, 3 dny mi nedával žádné žrádlo. Za 3 dny se sešlo celé město, aby vidělo, jak sáska dopadne. Na jednu stranu dali výborné žrádlo pro oslíka. Seno, oves a další dobroty. Na druhou stranu si stoupil Antonín s monstrancí, s nejsvětější svátostí. A pak mě přivedli doprostřed. A víte, co jsem udělal? Přišel jsem před Antonína, který držel v ruce monstranci s Panem Ježíšem a potom jsem poklekl. Žrádla jsem si vůbec nevšiml, ale hned jsem poklekl před Pánem Ježíšem. Můj pán
z toho byl v šoku. Stejně i celé město zažili já obrovský zázrak. A tak můj pán nakonec uvěřil Pána Ježíše. To byly příběhy, které nám vyprávila zvířátka. I zvířátka zažila s Antonínem hodně zajímavé příběhy. Antonín byl muž zázraků. Například snědl otrávenou polévku, která mu neublížila. Antonín také křísel z mrtvých. Antonínovi se zjevil malý Ježíšek. Antonín kázal, a po jeho kázání se obrátili zlí a krutí loupežníci, kteří přišli a poprosili Antonína, aby je vyspovídal. O něm bychom si mohli dlouho vyprávět. Váš úkol do příště. Antonín pocházel z Lisabonu, z Portugalska. Ale říká se mu Antonín z Padovy, padovský nebo také paduánský, protože tam je pochován. Vaše otázka, váš úkol bude zeměpisný. Kde se Padova nachází? V jaké zemi se nachází hrob svatého Antonína? Kam bychom museli jít, abychom navštívili hrob tohoto světce? Ve které zemi, ve kterém státě se Padova nachází? Menším kamarádům pomůžou určitě rodiče a s jejich pomocí otázku výborně zvládnete. Úkol není těžký. Takže znovu, ve které zemi se nachází Padova, kde je Antonín pochovaný. A na závěr ještě požehnání. Požehnej vás vaše rodiče, prarodiče, sourozence, příbuzné, přátelé a kamarády na přímluvu svatého Antonína, všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen.